A já jsem Mikey Vítas, dneska zase u naší společné série s Venma Kikrav se Vendou. Čus. A pro dnešek se půjdeme podívat do Netheru. Už máme udělaný portál, teda ještě ho nemáme zaktivovaný, ale už pár dílů zpět a konečně bychom se tam mohli podívat. Minule jsme udělali farmu menší, jsme si ji zvětšili a trošku jsme si ji udělali hezčí. Jo. Začínáme to tady zvelebovat, jinak jsme nic nedělali. Přesně tak. Jdeme se podívat hezky sem. Vendo, chceš být první? Mám se obětovat, jo? Ano, máš se obětovat. Yeah. Radši nechci umřít, víš, jako krásnější mladší tylt musí přežít. Cože? A... Ty jsi tak krásnější? No, odkdy? Samozřejmě. Dělej, běž tam. Co? Ne, bože, tak jo. Tak. Jinak inventář mám krásně uklizený, jak se vám líbí, mě to těšil. A jsem tam. Jseš tam? Jo. Tak tě jdu následovat. Jo, teď si to bude chvilku ještě načítat. Jo, a, jasný. Už to mám červené. Bo, wow. Doufám, že tam nás nic nepřekvapí a že tam nebude nic moc nového. Wow. Dobře. Oho, stromy. No to jo, ale vidíš ty duše tady? Počkej, ještě ne. Hele! Nethergold. Vidíš ty duše? Oh, hustý. Wow. A tady jsou stromy ze zhora. Vidíš to, jak tam rostou ze zhora? Počkej. Ze zhora dolů? Jo a jo, tady toho jsem se ani nevšimla, já čumím na ty bílý stromy. Wow. Chci zaplink. Dobře. He, tamhle červený creeper. Kde? Tamhle. Že jo? Jo. Já už myslela, že jsem slepá. Ne, dobrý. Dobře, takže co teďko uděláme? Měli bychom si od každého teda vzít nějaký věci asi, co? To je hustý, čuč na to. Uka. Ono ti to dává nuggety. Fiška? Jo. Jo, voda ingot? A irony. No. Hustý. Tak jo, no tak dobře, teď jdeme těžit, hodně budeme těžit. A Maki, tam bude asi strom další pro tebe. Jo. Vidíš ho? Pojď ne, sem. Já počkej, těžím. Má bere ten gold furt. A určitě, nevím, jestli musíme brát kvarc, ale... Co myslíš? Všude seš, no. Koukej, tamhle dole. Oh, je, tak to nechci. Nether Diamond Ore! Ale tamhle čumíš tohleto? A počkej, hele. Ten duch? Jo, ale vidíš tamhle ten strom? Jak je průhlednej? To je houba. Já, no tak je průhledná. Ale co ten duch? No to nevím. Počkej, Maki, já jsem si tady mám diamanty, koukej. Diamant. Nedrovské diamanty. Keci. Oh, fuck, je to diamant. Wow. Já si myslím, že budeme se těžit tady. No, vypadá to tak. Hele, pojď, jdeme si to rozdat s tím duchem, pojď. Jdeme si to rozdat? Jo. Duchu, hele, duchu, jde ke mně. Pojď sem, duchu. Slyším tu. Oh, co jsem z něho dostal? Já slyším Gasta. My se ubráníme, když tak nějak. Ale já si jdu pro strom. Soul Beat jsem dostal. Nedá a to je toho... modrý. To je krásný modrý dřevo. Vendo, představuju celý barák. Ne. Hele, hele, co máš? Hele, co máš? Koukni sem, otoď se. No sapling mám už dva. Čum, a co dává? My tady máme bejsku. Čum. Cože? Čum dává. Ty máš jako vážně vajíčka, ne vajíčka, ty žlutý, bílý ty. Ale, ježiš, wow. Lidi, tak to je, já jsem se zamilovala, to je tak krásný dřevo. Ale pozor, to jabko ti dává poison. No, tak ho sežer. Proč já? Proto jsem ti ho dala. Fajn. Já nemám toho hunger, tak nemůžu. A proč mi dáváš to? Ten bílej, ten je hustej. No vždyť ten chci taky. Všechny saplingy chci, ale ta houba je taky. Natura. Já si ti přiznám, tady jsou superový ty, já jsem rád z těch oreček, Maki. Cože? Já jsem hrozně nadšený z těch oreček. Jo, já potřebuji ale najít lepší strom, protože tady je zrovna láva. Chápu. No jinak to nevím, jestli jsi mě slyšela. Ne, počkej, je tady láva. No, nevím, jestli jsi mě Maki slyšela, ale máme tady bejsku. Jo, slyšela jsem, neboj. Ok, dobře. Mám diamanty. Já taky. A kolik jich máš? Teď mám v sebe 3, ale mám tady ještě další. Já mám 7. Další diamanty. Cože? Diamanty, ale tak tady si budem nehorázně. No tady bude krásně se těžit, sorry, ty diamanty. To je jako super, jako. V klasickém světě, ale vidím je. V klasickém světě ty diamanty skoro vůbec nemůžete najít. Vůbec nejsou. A tady prostě se je nafarmíte, čau. Zase, fiška, nedrfiška, to je nedrfiška.
Co? Ona se jmenuje fakt Netherfish. Aha. Teda pokud jsem viděla dobře. Protože mě se tam i pletly ty nedrvarky. Aha. Nedrerek. Prej, maky, nedrlapis. A jo, vidím, mám taky. A dává ti to, fakt ti to dává lapis. Keca, no. Nemám emerald. To je fakt super, jako oproti... Vendo, já mám emerald. Jako vážně, počkej, že ti to... Emerald. Cože? Ukaž to, jak to vypadá. No, už jsem ti to vykopala. Aha, ježišmarja. Tam nejdem. Pozor, blaze, no. Tam nejdem. Kvárc, tam máme další lapis. Nevím, jestli lapis k něčemu potřebujem. Pak až na... Hele, redstone. A jo, to bych přehlíd úplně. Pak na enchantování jenom. Pozor, ten blaze jde k nám. Já ho musím zabít, pojď ho zabít. Tak pojď, hajzle. Ještě kousek. Dobrý. Dobila jsem ti, jo. Dobrý, spadlo z něj něco? Nevím. Není tady nějaký a jo, tady taky lapis. A já už mám ty zase hápka full. Nevím, co se zase jo, stalo. Jo, já taky. Je. Ben do tamhle chci. Počkej. Maky, to dáme pryč. Kam si vás? Já jsem... Tady spadnu, víš? Jaha. Takže právě proto říkám, počkej chvilku. Kde se seš? Tady. Jo, ty seš tamhle. Tady krásná zelená houpa a modrá houpa. Maky se zamilovala do hub. Budem tady bydlet. Ne. A dá se to nějak sebrat? Nevím, je to možný. Tamhle ten červený strom. Daš? A jo, ty červený stromy jsou skoro všude, což je super. No. A já mám diamanty další. Hihi. Tamhle jsou nějaký fialové houby. Fialové houby? Fialové houby. Malý. Co? Malý fialové houby. A jo, tamhle vidím ty fialové houby. Čekaj, kde seš? Já tě furt nevidím. Já jsem nahoře, nad tebou. Aha. Pozor, tady ten blaze, spawner. Jde mu zničit. Kde? Jo, no vidíš, ani jsem si to tam nevšiml. Já jdu zničit. Je zničený, dobrý. Pozor, magma kubové. Zap to, díky, Maky, já umřu. Ne. Maky. A dobrý. Hele, tak já jsem doma, mě to spavnulo doma, jo? Dobrý. Hele, tak já ty diamanty rovnou tady nechám. Jo, tak jo, super. Mě tady rovnou nechám, dobrý, 13 to, diamantů. Máně musím říct lidi, nekecám, poprvý střílem z luku a musím říct, mám dobrou strefu. Ne, fakt jako. A tady nechám ten soul. Ježišmarja, to je roztomilý vašku, to nemůžu zabít, pojď sem. Dobře, jdu rychle za tebou, protože to se hodně zadá, co tam zase najdeš, Maky. Ok, tp, ne, vypadni odsud, tak, tak. Já musím utíkat, aby mě to, spadlo. Kauko, co se stalo? Co tady máš roztomilý, jo? Nahoru, já jsem spadla. Aha. Co tady máš, koukej, ukaž to. Na to. Ježiši, to má ty oči. Jo. Bože. Tak to zabijem. Boží, že? To je vtipný. Hele, magma cream. Ty jsi mě schodil. Magma cream jsem si sebral, neschodil jsem tě. Jo, neschodil, to máš velký zadek. Je, ten, zase další, degeš tady je. Je, vidr skeleton, kdo háje, jde po mě. Ale zabil jsem ho, paráda. Musíme schválit, takhle, koukoliv bychom se, dáme gást. Já slyším. Já už ale ho já vidím. Se potřebuju najíst. Já ho zabiju. Je po něm. Já jsem slyšela jenom to, ten zvuk. Já vím, je po něm. Super. Tak, tam mám ten tvůj druhý oblíbený strom, zase ten černej. Jo, ale já chci ještě ten bílej, sapling a ten červený. A ten bílej si nesebral, sapling to ti nesebral? Ne, protože tam byla láva. Jo, aha. Jo, hele, tam je černej. A tam jsou diamanty. Pozor. Já ho trefím. Ještě. Sepni. Je po něm, dobré. To je Ghostwood. Teda Ghostwood. Prostě duchový jo, dřevo. Jo, ne, protože chtěl říct chlupatej. Mrtvej strom. No. Ježiš, pane, malej duch! Malej duch! Malej duch? Malej duch! Jako vážně. Ale je strašně silný. Já ho nemůžu ani trefit pomalu. Aha, no já jsem ho zabil hned. No právě, že já ne. Já umřu. Ne, neumírej, Maky. A něco jsem asi dostala. Já u to, já taky umřu. Ne, neumřel jsem, dobrý. Náhodou jsem neumřel, díky bohu za to. Chceš něco vidět, co jsem dostala? Ukazuj. A budeš mi to závidět. Již já se bojím. Ježišmarja, nebo já se musím najíst. Já nemůžu ale vůbec jíst, což je divný.
Můžeš mi říct, proč nemůžu jíst? No to nevím, ale já chci tam jít. Jestli spadnu, jsem haj. Ha, dobrý, to má to můžu jíst, pojď. Tak. Pojďem, Maki. Jo, jenom žlutej srajda. Žlutej strejda? Jo. Oni tady jsou, ty. Žlutí strejdové? Jo, nad tebou. Nade mnou? Jo. Nevím. Blazy. Červený creeper! A já chci zdat strom! Asi chceš moc, Maki. No, to je pravda, že chci moc. Zabíš je? Čekaj, já tady zabijím trošku. Dobrý. Mrtvej. Tady po mně střílí, který je hned vedle mě, jo. Dobrý. Já umřel. Je líto. Do háje. Dobrý. Tak, já se portnu znova na tebe, Maki. Dobře, už jsem u stromu. Už máš ale teďka stromek? Přemýšlím, že když ho skopu, tak jsem háj a jsem mrtvá. To je blbý, co? Počkej, tak další. Já si zkusím získat sapping, když budu jenom takhle třískat do listů. Jakýž, Maki, počkej, já tady mám taky nějaký bílej strom a já bych ti mohl možná dost toho taky sebrat. A to už mám. Ten bílej už máš, ten jo? Ten už mám. Já chci tenhle červený. Jo, dobře, ty jsi červený. Dobrá. Tak, nevadí, já jsem se snažil, že jo? Pohodě. Zbytečně. Mám brát glowstone? Asi bychom možná mohli nabrat, viď? Jo. Teď dokonce mám toho... To je krvavý dřevo. Krvavý dřevo? Krvavý dřevo. A je to určitě červený, viď? Potom červený planky a takhle. Tak to se ti krutě bude líbit. Jo? Jo. Je, našel ty emeraldy. Já vidím emeraldy taky nahoře. A slyším i ghasta. Těch emeraldů mám 105. Ale strašně dlouho se to ničí. Já mám ten diamantový, takže ne. Já myslím to dřevo. Je takhle. Takže mám další diamanty, slyšíte paráda. Já se na tebe portnu. Moc nechoď. Jo. Udělej si menší platformu, protože za chvilku to zničím a... Chápu. Mám to nabrat? Nebo jo, ty to vezmeš. Tak mám ti pomoct? Dobře, tak prej ne. Já si uhořím. Tak ahoj. To jako fakt? Jo! Yeah. Jo, já taky. Uhořila jsi? Jo. Ajajaj. A tak dobrý. Ale nemám sapling! Tak se ještě vrátíme? Jo. A nebo se to vrátím až potom? Dobře, tak ho vezmem pak. Chceš vidět to dřevo? Máš ho u sebe? Ukaž no, to. No samozřejmě ho mám ukaž u sebe. Ukaž to. Chci vidět. Oh. Ale rozkrafti si to. Jo, jen přemýšlím, co mám. Jo, určitě tak já dám dolů ty irony a všechno možný, co jsme tady nabrali. Máme 15 diamantů, hoď tam ty diamanty tvoje. Oh, tohle dřevo je taky boží, ježišmarja. Ještě tady máš 3 druhy dřeva. Okej, okay. Hele, emeraldy máme dokonce. Kde to máme? Koukej. Wow, 24 diamantů. Hele, my si takhle za chviličku budeme moci udělat full diamantovou zbroj. Je to možný. Jo, a tohle jsem ti chtěl ukázat. Ukáž. Čuč. Bílý dřevo. Jo, to jsem taky dostal. Já vůbec nevím, k čemu to je. A bílý dřevo máš nahoře. A tak já tam zadám zavináč. Ku. Ark. Lidi, tady to asi posekám a dám si tam svoji zahrádku. Jako ono to je z nějakého modu, ale vůbec totálně nevím, k čemu to je. Pojď se podívat na to dřevo. Jo, jdu, chci to vidět. Ježiš, toho dřeva tady. Jo, modrý. Darkwood plenky, ty vypadají pěkně, okej. Okay. Bílá, to vypadá taky zajímavě. Mm-hmm. A červená je kde? No máš ti u sebe. Jo, už to vidím. To je hustá, viď? Já už to udělám ty plenky, že jo? Ukaž. Fakt hustý dřevo. Vypadá to pěkně, fakt to vypadá pěkně. Tak já zatím uklidím a ukazovala jsem tady, že tady bych si udělala svoji zahrádku. Kde? Tady. Jako tady takhle nebo tam? Tamhle, nahoře. Tam bych si tam vysekala a dala bych si tam nether a dala bych si tam ty nedrovský
saplingy. Oh, tak protože jo, proč si ne? Myslím, že to asi neporoste na normální trávě. Jasně. Dobře. Hele, tak jelikož teďko už jako v plus minus zase nemáme co dělat, tak jasný. Si myslím, že bychom mohli jít sehnat ještě ten sapling pro tebe. Chceš, jo. Jo, já se budu taky snažit, jo? Dobře. Tak jo, jdem ho ještě sehnat. Já věřím, že ho seženu pro Maky. Že ho seženeš pro mě, jo? Jo. Tak. A já jsem tě chtěl ten glowstone ještě. Jo. Protože ten vlastně taky nemáme, takže to by se taky mohl ještě sebrat. Tak, co je tamhle zase ten ghast? Co je nejblíž? Nevím, já si zkusím nabrat tady pár nedrů. Oh, diamanty. Nedr rekup kvůli těm stromům. Mám diamanty místo toho, abych sehnal pro tebe věci. Nevadí. A tak, ty jsou taky důležitý. 4 diamanty. Slyším toho, ghasta někde. Hele, tady jsou všude, no. A tak, no, to je jednoduchý, to je 2x, 3x trefí a čau. Já to ale vůbec to nevidím. Portni se na mě. Počkej, diamanty. Tak je seber a pojď se rychle portni. Co to je? Dělej, Maky. Klidu, pavouk. Jo. To je obří pavouk. Aha. Pojď mi zachránit rychle. On má hápek jak sviň. To jsi viděla už? Ne. A ještě z nich jsou malý. Počkej, že on se zmenšuje, když ho zabiješ, ne? Ne, dva z něho vypadly. A koukej, co mi z něho vypadlo. No viděla jsem nějaký divný ten, flame string. Wow. Pustý. Jo, a pojď sem. Pojď za mnou. To ti chci ukázat, pojď, co mě zavolal. Podívej na to pekelný prase. Oh, hustý. Pochočíme si to. Já myslím, že asi ne, hele. Škoda. Ten nějaký imp. Myslím, že to půjde po mně. On to po mně nejde? Impe, co dáváš? On mě nechce zabít? Tak on třeba se mu líbíš. Schválně, co z něho dostanu? Zelený maso! Co to je? Zelený maso, lapis. A dostal jsem z něj nějakou kůži impovskou. Aha. A jo, to zelený maso je, teda se jmenuje raw impite. Co to je? Co? Tady, dole. Co to tam máš? Já nevím. No jo. A nějaký novej strom, Maky? Počkej, už tam lezu. Blackberries, ale to je... A to jsou berísky. Já nemám ty nůžky. Jasně no. Tak počkej. A poison. Dávaj? Jo. Tak to neber. Ale mně se to líbí. Já vím, mi to růžový strom, no ale tak... Nech mi ty diamanty, ty jsou moje. Ale neflákej do mě. To jsou moje diamanty. Nejsou. Jsou? Já je viděl první. Ale mám je už já. Najdi mi strom. Najdu ti strom, neboj. To dáme, to musíme dát. Ne, protože dostou prostě z toho stropu. Maky, protože je pode mnou něco fialovýho. Čili, kde seš? Tady, hele, po tebou. Koukej, tamhle něco fialový, vidíš to? A jo. Co to je? Nevím. Mám to jí zjistit? Ne, to zjistíme jindy. Dobře. Říkal jsi, že mi dáš strom. Maky a její hledání stromu. Ano. Ale diamanty, ale tam se mi nechce líst. Zase diamanty? Jo, ale mě se tam nechce líst. Já tam jdu. Dobře. Já zatím se vykopu nahoru. Hele, i uhlí tady máš. Aha, to jsem taky viděl něco, no. To je prostě super, že tady máš prostě všechny možné věci takhle. Tady se líp těží, fakt, že jo? No, máme takovej těžební svět tohleto. Ale diamanty. Už zase? Jo. To je taková úplně normální komodita tady, ty jako diamanty. Je to super, no, ale je to divný. Tak jsme se radovali z blbech jedních diamantů, co jsme našli, co? Jo. A teďko, tak zase diamanty. To už je trapný, veď? Jo. Jsem se nějak dostat nahoru. Houby vidím, chápu. Já taky úplně vůbec nic nevidím. Tak, já jsem teďko musel pozabět tady ty ghasty, co povídej. No, ghasty. Blaze, on to tady všude po mě střílelo. Tak, diamantíky, paráda, díky moc. Přijdu zas. Já doufám, že se už někam prokopu. A nebo jestli chceš, tak to dřevo... Je to jako tamhle, je to kousek, jenže problém je to, že na tou pevností. Kaštu na to. Co? Nic. No.
Takže, no, lidi, dejte nám možná asi chvilku. My něco najdeme a snad bude mít konečně dřevo. Jo. Maki, mám pro tebe dobrou zprávu. Diamanty. Jo, to taky, ale no. Dobrá zpráva. Je tady blízko ten tvůj strom. Fakt jo. Jo, ale to je hlavně ten pavouk, takže pozor jenom. Obří pavouk je tady. Jo, vidím. Wow, ty jsi flákla! Sorry, jsou tam dva, ale a jeden malej. Můj dva za mnou! Já, po mně tady jde ten malej. No, po mně jdou dva velký! No, vidíš. Každý má něco, viď? Ano. Ty seš teda. Já už jdu za tebou. Já je dva nedám. Já už jdu k tobě. Pomoc, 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 pomoc. No fakt jdou fakt jenom po tobě. No právě. Už jeden. Ty jdou po tobě, zezadu, Maki. Oni jsou tři? No tík, já jsem ho zabil, tak oni se rozmnožili, že jo? Jak ty ho zabil? No. No většinou části jo, asi umřu. No já mám jeden a půl hápka, neumírej. Pomohl jsem ti. Dobrý, ještě dva. Yes! No, dobrý, hele, tady koukni, máme tady blízko, úplně totálně blízko je ten strom, takže bychom teoreticky mohli ho zničit a třeba nám z toho padne právě sapling, ale měli bychom pod ním postavit nějakou tu ohradu. No víš, co myslím. Vlastně. Takže něco tady ještě pod tím musíme postavit. To jsou tady ten nether egg, kde tady je úplně dodaný všude. Slyšela jsem blaze. Juj. Já už nemám šípy. Já jo, tak já jdu po něm. Já po něm, dobrý. Fuj. Ty takovýhle souboje děláme, to je hrozný. Šup. Nedrek a jdeme zničit celý strom. Ať mám maky hezky. Prostě saplingy. Viď, vybodlený. Jo. Ne, nespadne. Mám ho. Máš ho? Mám sapling, dva. Yes. A nemá fakt ten sapling je vzhůru nohama. Jako vážně vzhůru nohama. A tak jako tím pádem bude dost zajímavý, jako jak to potom bude vypadat. No to teda. Je, už to mizí, je. Nevadí. Yep. Tak to tam teda všechno Maki pozbírej, i to dřevo všechno. Ok, jenom yep. Potřebujem tím pádem ještě soul sand. Tak si naber soul sand. No jenže ho tady není. Já tady mám endermana, který nám bere věci. Já zkusím najít. Já se pak na tebe portnu, jo. Klidu. Vlastně ne. Dej má, že se zabiješ, jo. Musíš se zabít. Musím? Tak, já jsem zabiličku endermana, co nám tady chtěl brát věci. Tak jsem doma. Ale nemám soul sand. Jsi se měla vzít? No já ho tam neviděla. Ty tam jak byly ty duchové? No tak to nevím, kde byla. Okej, okay, no. Bude to tam všude, ale je to v pohodě. Bože. Ale tak jo, dobrý. No, abych se přiznal. Ano. Jsem rád, že nám nic neuhnilo. Jo? Jo. Tak super. Je to hodně dobrý, že nám nic neuhnilo. Super, super, super. Takže... Já to tady uklidím. Jo, a chci ti ukázat, to sem, co ještě mám. Co máš? Pojď sem ke mně dolů. Už jsem tady. Ale, tohle jsem našla v četce. Co to je? Steadfast drone? OK. Jo, to jsem se na to vzpomněl. My si taky můžeme potom třeba jeden díl, my jsme si mohli udělat to. Moje úly se včelama. Jo, klidně. By jsme taky někdy mohli udělat lidi. Ok, asi mám to vše uklizený. Jo. Lidi, já si myslím, že pro dnešek to bude vše. A doufám, že se vám to líbilo. Flákla jsem vendu. Au, to je hrozný. A uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus! Čus!